Jmenuji se Luka Kryžek, jsem z kanceláře IO Studio, děláme pro široké spektrum klientů, to znamená od korporátních klientů přes soukromé klienty až vlastně po práci pro instituce jako jste vy. Ten prostor, jak byl historicky navržen, tak byl z určitého pohledu vlastně funkčně nevyužitý. Jednalo se o relativně velkou plochu, ale de facto vlastně nebyla organizovaná tak, aby vytěžila, aby se maximálně vytěžila, co se týče počtu studentů. Provozní ekonomická fakulta musí čelit aktuálním změnám. To znamená, ty aktuální změny se prostě dějou za pochodu a to, co bylo třeba příznivý před 10 lety, nemusí být dneska tak a vlastně díky těm jako změnám ta fakulta skutečně musí čelit dynamicky a pružně a musí na to hledat odpovědi. A v neposlední řadě, protože jsme architekti a protože se snažíme dělat ty věci hezky a krásně, tak jsme chtěli využít ty změny a navrhnout to tak, aby doopravdy jsme vytvořili atmosféru, aby jsme vytvořili prostor, který si ty studenti oblíbejí a prostor, do kterého se budou rádi vracet. První konfrontace s vaší fakultou je vlastně skrze, řekněme, vstupní lobby. A dost často vlastně ten první okamžik rozhoduje o tom, jestli se třeba rozhodne ten potenciální student studovat na vaší fakultě a nebo někde jinde. My jsme vlastně použili tu materiálovou paletu, která se skládá z přírodních materiálů, takže jsme použili vlastně skutečnou kůži, skutečné dřevo, železo, lité teraso a tak dále. Je asi důležité říct, že vlastně tyhle materiály se historicky v těch prostorech tohoto typu používaly. To znamená, školní budovy vždycky si na těch materiálů byly vlastně historicky tvořeny a nebylo to náhodou, bylo to proto, protože vlastně to jsou materiály, které dlouho vydržejí a stárnou do krásy. To, že de facto je udělaný takhle svým způsobem uživatelsky trošku nepohodlně, to znamená, že tam není ten opěrák a tak dále, je zcela záměrně. Vzhledem k tomu, že ačkoliv jsme tady navýšili výrazným způsobem kapacitu, tak stejně nestačí tomu počtu těch studentů. Proto v určitých místech, kde očekáváme, že tam je velký nápor, v podobě třeba blízko bufetu, že v době oběda tam skutečně bude velmi hodně využívaný, aby jsme nechtěli, aby ty studenti tam vysedávali, ale naopak, aby se tam najedli a mohli pokračovat dál. Takže řeknu to zjednodušeně, prostě je to veselá barva, proto vlastně do prostředí, které je pro mladé lidi, tak si myslím, že jako ta přítomnost vlastně té veselosti, že je hrozně důležitá. A zároveň samozřejmě zase takový vtipný odkaz, že studenti si ty podstatné informace ve skriptech vždycky vyznačí zvýrazňovačem. To znamená, to je taková jenom jako drobný uvájení, proč tato barva. A na tu poličku my plánujeme, že vlastně přijde zeleň. Takže de facto vlastně dostáváme jakoby přírodní prvek do prostoru, kam bychom jinak nedali. Díky tomu, že to aplikujeme do toho mobiliáře, tak v podstatě řešíme vlastně dvě věci. Jednak vlastně to skutečně ten student může v rámci toho, že dneska už ty lidi jsou vzdělaný, mají různý smartfony a tak dále, tak jsou schopní to v podstatě absolutně přirozeně ovládat a zároveň vlastně díky tomu to můžou perfektně využít. Takže jim dáváme vlastně další nástroj na to, aby mohli tady v tomto prostoru pracovat. A druhá věc je, že ti, kteří to neumějí, tak se to díky tomu vlastně naučí. Takže to plní vlastně jak praktickou stránku, tak i edukativní stránku. Určitě jsem spokojený, protože když se podíváte na ten standard toho zpracování, když se podíváte na ty detaily šití té kůže, povrchové úpravy, na pasování toho schodiště, tak si myslím, že je to, co se týče tohoto typu použití interiéru, absolutně nadstandardní.